Čus, vítáme tě u nového videa. Po dlouhé době si řekneme, jak je na tom Zetko, který na tom pořád stojí. Ne, máme spoustu dílů. Chystáme to tak, že si objednáme díly a potom budeme všechno najednou do toho auta dávat, protože jsme už poučení. Ale dneska si ukážeme, jak budeme montovat zvonovou hydroručku. Já bych chtěl udělat ten tvůj trik, ale... Tak uvidlej ty. Já si myslím, že se mi to nepovede. Máš jako moc to břišaku, ale ono se to prostě nepřisáje. No právě. Chápu. Han, já to mám natočené na mobil. Han si před chvilkou takhle dal toho, dal tady. Takže dneska to nejsme kvůli tomuhle. Ale jsme tady kvůli Zetku. Čím začneme? Začal bych možná tím motorem, který tam leží pořád stejně. Motor nám tu leží, ještě se ani nehnul, padla na něho rukavice. Ono spočívá, nabírá silu teďka. Já už jsem z něho, jako aspoň se už využil, použil jsem na něho teda z něj hadici na... Na 90. Takže jako využitý je. Potřebujete hadici na 90, kupte si LS3. Ne, konečně jsme dojednali s e-shopem Siki, který dodává na LSa takové... Kompletní swapy dokonce. Kompletní swapy. Jsme s ním dojednali nějakou mini spolupráci a poslali nám už, co to je, stage 3, stage 2? Ježiš, to ne. Spíš stage 1 nebo stage 2, jo? Bych řekl. A ty víš, co se tam objednávalo všecko? Jo, já to už nepamatuju. Co tam všecko? To má zabit, husto. No, objednávali jsme držáky motoru. Vanu, přesně tak. Celý relokační kit, prostě na olej. A to je všechno. Jenom to se objednalo s toho? To nám bohatě stačí. To už si to nepamatuju, to bych se přiznal, protože už je to docela nějaký pátek. Ale dneska nám přišlo ještě něco na ten motor. Ano. A můžeme si to rovnou ukázat tady znovu u motoru. Ježiši, kde je? A to je přesně to, co jsem chtěl. No dobrý den, dobrý den. Zdravím, to je ono. Zdravím vás. No, vyjedete na to bávko. Jo, kombika, přesně tohle. No, ne, vy jste volal na tohle. Ne, já jsem chtěl kombika. No, tohle už má jiná rybka, jiný člověk, teďka už zamluvené to. Aha. Ale dívejte, no. Mám pro vás výhodnou nabídku. Vinka jsou úplně stejné na obou. Takže si když tak akorát domyslíte, že tady je trošku větší kufr, teda menší, ale větší. A máte vlastně to samé, protože vinko je stejné, ne? Já myslím, že takhle to vydala asi nemá, ne? Tak co, plácním si. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Můžeš ty jsi motorář? Fakt jo. Mhm. To znám. Přišel nám rail na palivo, plišta. Dvakrát samozřejmě, máme V8. Od Nuke Performance z Rayshopu. A jako kvalita zpracování jako fakt boží. Fakt se jim to povedlo, dokonce tady mají svoji vlastní vlajku švédskou. A to je fakt pěkné, mi to strašně líbí, ta vlajka je popíč. Jakože to zpracování je brutální, ono, moc. Tenhle díl bude hodně i o té celé sestavě od Nuke, co jsme objednali. Protože si myslím, že to si zaslouží i samostatné video, protože je to fakt brutal. Ale u toho samozřejmě ukážeme i ostatní věci. Takže došly nám tyhle palivové lišty. A ani nestojí moc. Jako fakt za to, co tady vidíte, jako fakt krásné zpracování, tak nestali takový peníz. A stejně na druhou stranu těch liš možná leso neseženete. Takže když si koupíte leso, tak stejně musíte šáhnout po něčem lepším. To je pravda. Takže to je, co se týká motoru, vlastně všechno. No. My jsme se nakonec rozhodli letos, že nebudeme dělat vačku, protože si myslíme, že těch 400... I tak. Tlačí nás čas a myslíme si, že těch 420, 430 koní, když to bude na EcoMasteru běžet, tak to bude úplně dostačující na ty účely, které to máme, což jsou exibice a takové ty závody, jako jsou Pezinská baba a tady ty akce. Tak oproti vlastně originál Zetku, tak je to skok přes 100 koní. A krouťák. Takže si myslím, že to bude super. A hlavně si myslím, že spolehlivost tady toho silníku bude úplně někde jinde než toho vetvečka. Jakoby tady jedem spíš na výdrž a na to, ať to vydrží co nejdýl. Tak, ať to je co nejspolehlivé. A u 92 to se budeme tahat samozřejmě na ten výkon a na ten průběh a tady ty všechny věci. Ale na to, aby jsme jezdili exibičky a takové ty závody tady okolo, tak si myslím, že to úplně bohatě dostačuje. Brutálně. A to je asi všechno o tom motoru, přišel bych. K autu. Vrátili jsme tady jednu důležitou věc. Nenašli jsme žádný pořádný pedal box na Zetku. Tak, je s tím strašně problém. Možná si v Americe nebo někde budou mít, nejspíš. Možná. A na Siki neměli nic? Ne, neměli.
A takže Han nakonec řekl, že vrátíme zpátky originál pedály, takže tam bude klasicky zpátky ta pedálka, která tam je originál. Vyřezali tady ty plechy ven a de facto tady to čeká na zastavbu toho motoru. Tady není moc co. My nejsme ve stresu kvůli tomu, že na tom Zetku už je spousta věcí udělaných. Rám, kompletně celý podvozek, rejdy, držáky, všechno je tu hotové, takže nejsme ve stresu, že bychom to nestihli, protože té práce je dost, ale není až tolik. Hlavně Han dneska konstatoval jednu věc, to je pravda. Tím, že už ví, jak ty věci dělat, tak se to dělá mnohem, mnohem rychleji. Takže když jsme vytahovali třeba tenhle lem, tak jsme tady fakt makali. Jako dlouho jsme to používali, ale nakonec, jak vidíte, tak se to povedlo. Ne, tohle je v poloprocesu, dělal to vlastně od Matase taťka, vytahoval nám to, my jsme řekli, že nejedem na to, aby to bylo krásně rovné a brutální, protože stejně, až seženeme laminatovou část, tak to půjde pryč. Tak to půjde celé pryč a tady budou stejně lemy, takže jsme to nějakým způsobem neřešili, tohle se dokytuje, dořeší a máme hotovo. Co se týká interiéru, Hanďo, Tak je, úplně se nám to ještě nezměnilo, ale už nám tu připadlo EcoMaster display, panel a display od elektrické vodní pumpy. Vlastně u toho panelu a u té pumpy jsme se inspirovali 92, protože jo, to úplně hlavně, no, schválně jsem to dal tam, protože jakoby nemáš z těch dvou aut pocit, že prostě je všude někde jinde a kdyby se náhodou něco dělo, aby se třeba nespletl, tak schválně to bude všechno stejné. Zase jsme zvolili kompletní sestavu od EcoMasteru, na Rizshopu jsme to objednavali. Máme velký displej, máme PMU jednotku, máme tlačítka a je to kompletně všechno kompatibilní, protože je to EcoMaster. Myslím, že v dnešní době v driftu, myslím, že to je asi nejlepší varianta, co může být pro evropský trh. Samozřejmě tak, vím, že, ano, jinde, vím, že v Americe tak už si jezdí ty linky, dokonce ty linky jsou i na Rizshopu, ale moc lidí trstí na zkušenosti, tady to prostě brutálně válcuje EcoMaster. Ano. A EcoMaster letos přišel i s nějakou novou technologií řídící jednotky. Ta už je prý brutální, no. A furt se posouvají dál, takže za mě je úplně super. A já jsem zvědavý sám, jak to bude fungovat. Jako ta klávesnice a všecko vypadá skvěle, takže si myslím, že by to mohlo být fajn. Jinak co se týká té vodní pumpy, my jsme se dlouho radili, co používat. Je to Davis Craig, poradil nám to Pavel Hudeček. A je tam několik typů, samozřejmě průtoky, kvality, věci a tak. A je tam i samozřejmě vlastní řídící jednotka. Jsou dva typy, jakože manuální, bez té řídící jednotky a tady ta automatická, a to si řídí všechno samo. Má to vlastně svoji řídící jednotku, takže ono to všechno hlídá kompletně samo. Dneska ti došly i trubky, protože ty jsi chtěl udělat změnu oproti 92. Přesně tak, tady to bude pod autem a půjde to v hliníku. To znamená vlastně kompletně vedení vody v 92 vede autem a teďka tady to půjde pěkně pod autem. Dozadu ukážeme si, jak jsme tam umístili chladič, to jsme se inspirovali Peťou Matušíkem, protože ten už má hotové Zetko. A Marko, ahoj, zavolám ti za chvilku. Inspirujeme se Peťou Matušíkem, protože ten to má hotové, funguje mu to a za mě je lepší se poradit s někým, kdo to, tak, už má. To má. Co se týká držáku, sedaček a těch věcí, nejdem tu úplně po FIA věcech, nehrotíme to do extrému, protože to nestavíme na to, aby to jezdilo FIA závody. A objednali jsme tady CNC 71, to je novinka na Race Shopu, je to nová konzole na sedačku, to znamená, pokud máte i sériové Zetko na SPZkách, doporučuju tohle. A tohle je fakt super. Ohledně zpracování, tak to CNC 71, jako co se týče Zetka, tak je teda úplně někde jinde než OMPčko, co se týče držáku, protože tam mají slabší plech, nemají ho tak tvarovaný a myslím si, že tady ta konzole půjde dát mnohem lépe než je to toho OMP. Hlavně to CNCčko není úplně špatné. Myslím si, že to je fajn. Tuším, že oni jsou vlastně Poláci, ne? Jo. Jo, takže pokud chcete sportovní sedačku, určitě doporučím koupit si tenhle plát, k tomu bočnice, na to hodit sedačku, máte de facto udělanou výměnu sedačky za hodinku, úplně bez problému. Takové to, že si vaříte s pasovým držáky sedaček a tak, já si myslím, že ta doba už je dávno pryč. Protože... Tak když je tam možnost, no to není tak moc drahé, takže se to už ani moc nevyplatí. Ne? Právě, no, jako když si vím, že... Tak my jsme to dělali taky. My to jako dělali, no, ale mi to někdo psal pod video tehda. Že no, vy se ani neumíte povařit konzoli, radši si ji kupujete. Ale prostě radši si koupím něco, co je vyprofilované, udělané, stojí to relativně pár korun, než to prostě svařovat z pasovin, víš jak. Přijde mi to, v dnešní době už mi to přijde úplně jinak, protože teď je to brutálně dostupné, těch konzolí si mi vybrat x, no, y. Takže za mě úplně super. Když jsme už tady v tom videu, Haník vám řekne, jak udělat takovou tu cinkací nábu, protože to tady s klukama rozebrali. Ty jsi tomu točil na TikTok, myslím, něco, ne? To ne, kluci si to dali na to, jako rilsko. Tohle je normální nába NRG, akorát... Tak, tady s tou násadou.
nevím, jak to teďka patří. Takhle jedno, asi, no. No, ona se prostě rozebere, tahle část se musí prostě vyndat a díky tomu vám to bude cinkat. A stále jakože to bude fungovat jako ta nába, co jste si koupili. Nezasahuje se nějak jako do bezpečnosti ty náby. Je to boží. Je to boží. Takže tak, to je, co se týká asi interiéru, úplně všechno zatím. Půjdeme potom tam si ukázat ještě věci, no. Co máme, tam se na to se těšíme nejvíc. Samozřejmě podložky nesmí chybět. Uvažujeme ještě, že na sezonu dáme 4. A nejsem si tím ještě úplně jistý. Ještě nemáme jistý. Uvidíme, uvidíme. Děláme se srandu. Ale stejně tam ty podložky budou, protože tohle je fakt široké. Jako možná, že můžeme ubrat, už budeme víc koní, ale asi jo. Uvidíme. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i live streamy, které budou exkluzivně na Hero Hero. Protože když se připojíme na live stream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou live streamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam i pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připraveny i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhy na Hero Hero a vidíme se tam. Pojď vodu si řekni klidně ty, proč jsme ji dali dozadu a co to máme. No tak dozadu se dává vlastně na většinu držťáku, když už se snažíte být někde na profi úrovni. Zvýší se vám průtok vody, teda kapacita vody, takže to znamená, že bude lepší chlazení. A vzadu je to teda mnohem bezpečnější než vepředu. Když tam samozřejmě něco ťuknete, tak může být chladič poškozen a tady teda mnohem menší šance, že se něco zničí. Jo, samozřejmě jako prdel je nebezpečná. U auta, ale ne v této části, protože kdybyste to ťukli už tady, někde prostě u toho chladiče, tak už víte, že se nikam nepohnete. Takže proto to tu máme. My jsme uvažovali ještě, jestli odlehčovat to Z-ko nějak brutálně ten zadek, ale to si natočíme v dalším videu, protože vlastně to můžeme natočit to video teoreticky na tom autě. Protože my jsme objednali. Jo, takhle to myslíš. My jsme objednali váhy na rozvážení auta. To znamená, vy máte na každé kolo jednu váhu a vlastně vidíte, na kterém kole je jaká největší zátěž. A můžete se samozřejmě upravit. A mě samotného zajímá, jak je na tom teďka Z-ko. Víš, jak to bude? Jenže samozřejmě není to relevantní, protože nemáme motor. Nemáme nic, dalo by se říct. A o moc. Ale budeme schopni vědět, jak to rozvážit. To ano, jo. Ten zadek minimálně. Už, protože rovnou, však jo. Jde nám o ten zadek, aby to nebylo až moc lehké. Protože samozřejmě plány to vyřezat kompletně celé by byly fajn, ale aby jsme to neodlehčili natolik, aby to nebylo až moc lehké. Ani to Z-ko moc odlehčit jakože nejde, co se týče toho zadku, protože ono je tak jakože zvláštně tvarované, že u normálního auta to řízneš většinou u okna, jenomže tady okno je protáhlé, dalo by se říct sem až i s tím kufrem a tady nemáš moc co řezat. Jediné místo, kde se teda řezat, je tady, tady a tady pod tím. Já si myslím, že zachovám tady tu horní hranu, protože potom by nedržel kufr. A, nebo jo, šlo by to uřezat pryč a tady navařit drát, jenomže k čemu? No jasně. K čemu? Jako na ty účely, na co to máme, tak si myslím, že to není třeba. No. Úplně v pohodě. Takže a vlastně použili jsme, co je důležité, použili jsme ten chladič z toho vepředu. Přesně. Znamená chladič Nissan 350Z od Mishimoto, zase z Richopu samozřejmě. Jsme vzali a dali jsme ho dozadu. Je to kompletní kit, zase pro Z-kaře, kteří byste chtěli. Je to plug and play. Jo, to je. A koupíte si jenom prostě hliníkový chladič Mishimoto, k tomu si koupíte Sahary, které jsou odskočené od toho, což je důležité. A jenom to nainstalujete do auta, máte to. Není to nic vůbec složitého, je to úplně boží. Takže my jsme to akorát vzali a přemístili dozadu. Jdeme se pát na ty dáčky. Na to nejlepší. Právě jsme se přemístili do chlapského hračkářství. Řekl bych tomu tak, protože jsme objednali věc, kterou já jsem nechtěl, ale byl jsem k ní donucen. To ještě jsme zapomněli říct tohle, takže můžeš říct tohle a já mi s tím půjdu. Sehnali jsme svody z Camara SS. My máme totiž motor z Corvety a ten má výustek svodu uprostřed. A to se nám bohužel nevyhodí, protože my tam máme tyčku řízení a nedokázali bychom udělat downpipe. A proto jsme vlastně koupili svody, které mají ten výustek vzadu. Tím bychom se měli dostat těma svodama za tyčku řízení a downpipe normálně pokračovat. Ještě to teda nemáme jisté, ale doufám, že to tak bude. Naštěstí ty svody byly skoro zadarmo. No, kolik jste? Dvojku? Dvojku. Já hlavně doufám, že to půjde, protože nechcete vědět, kolik stojí na to svody. Nechal jsem se ukecat Hanem a Filipem z shopu. Za tohle může Filip, protože nám to ukázal. Jo. My jsme byli u něho na garáži. Takže Filipe, děkujeme ti, že jsi to celé dojebal. Ne. Děkujeme, že jsi nám to právě ukázal, protože zase moje klasická, radši se všech ptejte, ať se dozvíte spoustu víc informací, protože vás to podle mě v konečném důsledku stojí méně peněz. A my jsme objednali Nuke Performance celý set, nádrž,
plus takové speciální víčko, které si ukážem. Je to samozřejmě homologovaná nádrž a je unikátní tím, že Nuke Performance vymyslel technologii, podle mě možná? Možná jo, já jako nevím jistě, jestli byli první. Každopádně jejich zpracování a ta funkčnost je prý brutální a proto jsme do toho šli. Takhle je to klasická nádrž, které připojete palivový systém. Pamatujete si možná z 92, to říkal dneska jedno ve videu. Nádrž, hadičky, čerpadilka, catch tank, hadičky, filtry, hromada věcí. Vlastně to zabere celý kufr nebo celý zadní prostor a je tam obrovské riziko toho, že nějaká fitinka povolí, nebo se něco stane, nebo se hadice ustřelí, nebo cokoliv. Prostě je tam velká pravděpodobnost, že se něco může stát. Nuke Performance přišel s tím, že máte nádrž, do které když už se to nudí, takže začal montovat, do které našroubujete tohle víčko, které má v sobě zabudované úplně všechny věci. To znamená, má tam čerpadla, má tam catch tank. Ano. Má tam catch tank. Se nahodí tady do čerpadla. A má tam úplně všechny věci, které jsou schované pod tím víčkem. Takže vy se o nic nestaráte v autě, de facto vy tam přivedete jenom... Dvě hadice. No, kabelů asi víc, ale dvě hadice. Dvě hadice. A všechno máte schované v tom. Navíc ty jsi říkal, že jsi objednal dvě čerpadla, je to tak? Ano. A to jenom proč jsi to udělal? Já jsem chtěl. Ne. To bylo lepší, rychlejší. A dívej, poslal je každé jinou barvu. Ne, je to kvůli tomu, že stačilo by bohatě jedno, jenomže když jste na závodech, na nějakých jako třeba profi, nebo prostě se vám no to zní blbě, ale prostě nechce se vám něco na tom autě dělat, spíš na tom závodě. Spíš máš pojistku, ano, protože... No, jako... okamžitě prostě můžete přepnout na to druhé čerpadlo, jak jsem říkal, stačí jedno, ale když tu máte dvě, tak oni nepoběží obě dvě naraz, ale to druhé se může sepnout, když to první odejde. A tím vlastně vyřešíte problém třeba na půl hodiny, tak tím, že ho přepnete, tak to máte během sekundy prostě vyřešené a můžete jet a doma si to v pohodě vyměníte. Tak my sami nevíme, jaký bude stres ještě na závodech a tady ty věci, ale nechci se tam prostě dohadovat a hrotit a rozebírat během závodu. Takže jsme šli touhle variantou, zase to nějaké zkušenosti ostatních lidí a myslím si, že je to rozumnější, protože si ušetří spoustu nervů. A třeba i to, že jedeš na závody, odejde ti čerpadlo, nebo že to nestihneš vyměnit v časovém limitu nebo něco a skončíš a v závody tě stojíš 34. Třeba Drift Master nemá časový limit, že? Že když to stane na startu nebo při zahřívání gum, tak jenom přepne, že? Kdyby si to neměl jak, tak to neuděláš. Takže uvidíme, ale podle mě je to lepší, než přijít o závod, který ti stál hromadu peněz. Takže jsme šli tohle variantou. Co musím ukázat já? Kde to je? To je jenom ASMR věc. Je to víčko na nalévání paliva. Škoda, že vám ten pocit nemůžu přenést do toho videa, ale když to otvíráte, tak to je úplně, i kdyby to jezdilo na nějakém ložisku, a je to strašně příjemné. Hlavně to zpracování je fakt brutál. A my k tomu máme vlastně objednanou z Race Shopu takové speciální kanistry. Já vám ho dnes ukázat. Zatím Haník můžu ukázat další věci. No moc věcí už tu nemáme, protože ještě spousta věcí teda nedošla, ale máme tady elektrický hasicí systém. Ano, můžeme použít i manuální, jenomže my už... Čím nejlepší to elektrický? Netaháš tam lanko. Jenom v tom... Taháš kabel. V tom je ten rozdíl. Jako fakt jako jediný, ale to lanko prostě vypadá blbě, když tam je a hlavně se vám musíte tam různě prostě proplétat a všechno. Jo, možná, že to je bezpečnější, ale těžko říct. Ale tohle prostě dáte si kamkoliv, natáhnete si kabely, vytáhnete jeden z auta, jeden necháte jakoby v palubovce a máte kompletně zapojený systém bez toho, aniž by tam bylo nějaké lanko a obrovský vypínač. To jsem zase nechtěl já. Jenom bych to uvedl na pravou míru. Jo. Takže ano, bude tam elektrický hasicí systém a elektrický odpojovač baterie. To už máme taky? Ten nemáme. Možná bys mohl vysvětlit pro ty, co neví, k čemu je hasicí systém. Jaké jsou typy, víš, jako tak to myslím. Vím, že se nedívají jenom lidi, co staví auta nebo ví, ale dívají se i normální lidi. Já bych chtěl jenom doporučit jednu věc. Samozřejmě nemějte v autě hasicí systém, to nemusíte mít. To ne. Ale kupte si do těch vašich aut aspoň jeden nebo dva trošku větší hasičáky. Na Race Shopu jsou nomé s uchytama, přišroubujete do auta, máte ho tam. Může se stát, že vám to zachrání auto, protože věřte mi, že to auto začne hořet tak brutálně rychle a že nevíte. Já vozím v každém autě, vozím schovaný hasičák. A nebo když doděláte auto, tak si ho tam dejte, protože nevíte, prostě. To je druhá věc. Když jdete vyzkoušet auto, tak potom si prostě... jste prostě měnili x, y věcí a třeba nenejbože se povolí nějaká hadice, třeba zrovna od benzínu, tak to může být průser. Vemte si ho tam. Jako, sorry, ale podle mě to mnohem
menší investice, než potom opravovat ohořelé auto, no, nebo zhořelou kabeláž, nebo cokoliv. Takže pokud chcete, tady máte odkaz v popisku videa na hasičáky, vyberte si tam nějaký trošku větší, klidně můžete použít slevový kód, ale kupte si to, je to malá investice za to, co to udělá za službu. Já třeba v Zetku a tak, stejně i když tam bude hasičský systém, tak tam budu mít dva hasičáky ještě další, jo, protože já jsem z tohohle brutálně posraný. A nejedno to zachránilo někomu jinému auto. Třeba Ježovi. Tak. Tehda, když Ježovi začal hořet na Librosu auto, tak, tak utíkali tomu, tři kluci prostě z aut různých, brali svoje hasičáky a šlo mu. Já jsem taky škubl oba dva prostě a šlo se hasit, protože to prostě je takhle. Takže fakt na vás apeluju, hoďte si do daily aut prostě hasičáky, je to podle mě povinná výbava. Brutálně. Teďka můžeš říct, jaké jsou typy hasičáků, já počkám si s tím kanistrem. Typy hasičáků? No, takže tak je lankový, elektrický. Jakože hasicí systém. No a vysvětli, já se budu ptát jako like teďka a ty můžeš povídat, jo? No, to je lepší, bo jak, tak jo, to asi nedávám dokupit. K čemu je hasicí systém lepší než normální hasičák? No, můžeš to okamžitě prostě sepnout a stříkat to vlastně, ty trysky stříkají prostě na různé části auta nebo prostoru, kde by se právě, že, no prostě, kde by mohl vzniknout ten požár. Takže svody, nebo palivová lišta, nebo turbo, prostě tam, kde je olej, nebo palivo na nějakém chloustivějším místě, tak tam vlastně vedou ty trysky. Co mě hlavně napadá, tak je možná super i to, že máš ty trysky pod tou kapotou, protože vlastně, když otevřeš kapotu, tak přiživíš ten oheň. Ano, přiživíš oheň. Takže pokud tak teoreticky ti hoří motorový prostor a ty to vystřelíš, tak můžeš zahasit ten oheň mnohem jednodušeji, protože nedostane ten vzduch. Samozřejmě to vede ještě i do kabiny a to vlastně míří na nohy u spolujezdce i u řidiče, protože samozřejmě může se stát prostě, že ten oheň se dostane ze předu z toho motorového prostoru, no prostě tam, kde sedí řidič a spolujezdec. Nemusíme chodit úplně daleko s takovýma případem. Tak. Já jsem za to, protože Sanka to tak má, má hasičák v kabině, jeden hasičí systém má v kabině na lidi a druhý má na motorák, ale doufám, že to nebudeme si nikdy použít. Ale pokud se to použije, tak musíte kompletně celé auto vyčistit. Doufám, že to dělat nikdy nebudem. Já bych byl samozřejmě radši, kdyby tam byly dva ty hasičáky, ale vím, jaký je problém v Zetku s místem, takže to nechceme hrotit. Takže máme hasicí systémy s tryskama, to znamená, ty to jenom zmačkneš a to automaticky vystříká. A potom máme teda typické hasičáky. Jo, ty prostě máš do ruky. Ano, buď si dáte předsedačku, anebo na středovitu, když máte drifťáka. Ale i když máte sedové auto, tak u některých aut se dá právě že koupit přímo takový ten držák na ten hasičák. Mm-hmm. Třeba na 14 se dá přímo jakože koupit na originální sedačku. Klidně se to tam můžete přidělat. To vím, že existuje. OK. A tohle je kolikátí kilovka? Ježíš, to vůbec nevím. Tohle je velký docela. 16 bar, 53 litru. Je to možný? Jo. Husté. Má to moje certifikaci všecko. Mm-hmm. Cool. A potom máme druhý hasicí systém a ten je vlastně na klasickou páčku. Jo, a ten máme ten, taky. Ten vlastně je v 92. Jo. Takže ty z 92 šetří, jo? Ne, ty jsi to nechtěl strašně, nechtěl. Tak, ale teď se, tentokrát jsem ho přesvědčil a už to tak prostě říkal, nejde. Hej, nemusíme řešit výplatu, objedný radši hasicí systém. Tak. Takže jenom ještě doporučení, jednou kupte si kurva ten jeden hasiček do toho auta. Fakt, aspoň jeden tam mějte. A než si koupíte ten jakože z té lahvičky, to jo, fakt, to, ne, to můžete oheň cigarety. To na to můžete podle mě chcát, no. To je efektivnější. Ne, jakože fakt si kupte ten hasičák, určitě to není prdel a může to zachránit spoustu věcí a nejenom věcí. Co se týká té nádrže, no, teda toho plnění té nádrže, tak máme takové kanistry, jeden mám já, jeden má Haník. Funguje to tak, že tam nalijete palivo, tady dáte takovouhle hadičku. A vlastně potom jenom otevřete víčko. No, tady ozdušňovák, tak pěkně to. Dáte si to tam, podržíte to, ono se to otevře, pěkně to nalije. Nic se nepolije, nic se nedojebe, taky samozřejmě všechno nalije šoku. Poslední věc, co ještě tu máme, tak je adaptér na druhý třmen na zadní brzdy, na hydru. Jediné, co ještě furt nemáme, jsou zadní brzdy. Kdyby náhodou, vidíš to rovnou, no, kdyby náhodou někdo měl brzdiče dva páry z evropské varianty, z evropské verze, to znamená Bremba, tak bychom je hned brali. Jo. Nemusí být ani v nějakém boh ví čo stavu, klidně si dáme dokupy. Je to fuk. Jenom prosím, prosím, kdybyste někdo měli, potřebujeme čtyři zadní. Byli byste moc hodní, jsme ochotní za to dát jedny americké. Ne, jakože myslím, že je můžeme někomu dát, tak to myslím, jakože jo, jo, jo. Jakože jsme měli čtyři Bremba za to, to asi ne. A nebo osm, nebo aspoň šest. Jako budeme rádi za čtyři. Jo, to asi tak. Jo. Takže to je, co se týká Zetka, asi úplně všecko. To, co máme, tak ano. Z těch věcí, ostatní věci víte, je tam prostě raidový kit, ISC podvozek, laminatové díly.
To už máme úplně všecko. S Pavlem Hudečkem řešíme ještě teda ten laminátový zadek, ale zatím to není nějak vůbec rozběhlé, dořešené. No a my v tuto chvíli vlastně čekáme na PMCčko, na převodovku se spojkou, na tosiky. To se mě vlastně taky ti Američani ptali, co tam budeme dát za převodovku. Já jsem říkal, že zatím necháme klasickou sériovou. Doufám, že to vydrží, doufám, že to bude dobré. A ono je naštěstí jakože ještě spousta typů té převodovky na Z-ko. My máme CD01 a nejsilnější by měla být CD09. A to je z HR-ka? To nevím. Nevíš? Ale vím, že ta CD09 je nejsilnější, po případě budeme muset vyřešit tu CD09. No, já jsem chtěl strašně variantu 8 HP, ale nevím, musíme, já počkám, až to Mara kolinek vychytá, až to Mara bude umět úplně brutálně, tak tak to zakážou všude a já si myslím, že to nezakážou, kamo, na tady těch hobby. Myslíš si, že jo? Nevím, ale nevím, já si myslím, že v tom Z-ku je to asi zbytečné, hlavně to bude zbytečně těžké a to Z-ko je samo o sobě těžké, jak se zvěně. Já si myslím, že u té V8-čky, třeba se pletem, nevím. A já si my myslím, z toho děláme strašně jako, já si myslím, že to je jako fakt dobrý, ale ještě nevíme. Já si myslím, že to nebude potřeba u té V8-čky. Víš, že prostě šlapneš a jedeš. Jako doufám. Teď to řeknu blbě, já si myslím, že tam zařadíte pětku a prostě projedete celou trať. Přeháním to samozřejmě, ale jsem to slyšel od spousty lidí, že to tak prostě je. Takže doufám v to, bude to boží, jestli to tak bude. V černém Z-ku v Želvě necháváme zatím stock motor, to bude takové úplně jako tréninkové auto, ale nakonec už to nebude náš PZK, jsme se bavili, vykuchá se to taky a třeba z toho časem taky bude jako full závodňák. Ono to bude de facto full závodňák, ale nebude tam rám, nebudou tam věci, bude to spíš takové jakože for fun. Tak jak Z-ko bylo doteď. Tak jak bylo Z-ko bylo doteď, no, de facto. Takže uvidíme. To je zatím asi úplně všecko. Ostatní věci ještě nevíme, co budeme řešit, ale ono toho už tolik zase nechybí, si myslím. Protože přijde PMCčko. No právě, že ne, no. Já se jakože tak na to koukám, že jako jo, prostě bude to trvat, ale není to už taká hruza. Ale už fakt člověk jako ví, že už si něčím prošel, tak už to bude celkem v klidu. Hej, dotáhla to Krištof, budeme se přetáhnout. Nedotáhla jsem to jenom tak na volno všechno. Nechám pracit tady toto. To je plovák na to, a když je plná rodí, ať no. Si ti nešlehne zpátky benzín z hrdla. No a hlavně podle mě, když bude plná nádrž, tak se to zavře. No. Že asi jak to máš přes tu hadicu, tak ať no, až to nešpuchne. Jako to zpracování je brutál. Chápeš? Jakože fakt, jestli někdy budete stavět nějaký jako fakt hrot auto, tak pošetřete, ono to de facto nevíde o moc víc peněz. Když si stavíte dobrou palivovou soustavu, anebo koupíte tohle. Když ty učepuje palivo. Když stavíte palivovou soustavu, takovou tu klasickou, už lepších dílů, tak já si myslím, že tam bude rozdíl, je to dost peněz, ale už to není tak hrozné, myslím, že tam bude rozdíl třeba 15, možná 20 000 korun, možná jen to ne. Ale zas prostě to zpracování a ta spolehlivost a ta bezpečí si myslím, že za to stojí. Pokud si stavíte zavodák, takže si ho chcete nechat a chcete ho mít, tak prostě podle mě radši pošetřete a zainvestujte do takových věcí. My už jsme se z takových věcí vyškolili, jdeme tohle cestou, protože jsme zjistili, že kolikrát, když to stavíte tak, aby to bylo, tak vás to v konečném důsledku buď to stojí extrémně moc času, nervů a v konečném důsledku stejně vás to ty peníze stojí. Takže to je i důvod, proč do té 92. Do 92 jsme udělali palovou soustavu, víte, že byla tam. Ta klasická momentálně už tam není. Je tam kompletně překopaný celý palivový systém na tohle, protože přesně jsme zjistili, že to je jednodušší. A u takové stavby už jsem si říkal, že už to chce prostě mít úplně na 100%. Tam se dokonce předělávala i voda, protože jsme zase nabili dalších informací a tak. Takže radši se fakt ptejte, já to říkám furt, ptejte se, zjišťujte a na takových podstatných věcech fakt nešetřete. A to je všechno k dnešnímu videu. Doufám, že vás to bavilo, bylo to víc technické než klasicky, ale budeme se snažit točit i takové videa. Han chystá pro vás sérii věcí, jak se má co dělat, to znamená zapojování hydry, ovzdušňování brzd a takové věci. Všechny tyhle věci, co se dělají běžně na autech a budete se na to moc koukat na Furbokem potom. Takže pro letošek plánujeme spoustu videí, doufám, že i spoustu ježdění a mega se na to těším. Takže mějte se hezky a zatím čau. Fucking Benz, bitch, I'm in a fucking Benz. Two say that ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lil' quick.